Ona v té čepici, kde ty bec se byla taková dívka, taková slečna, že to Počkej, tady to máme takové... Tady ale cesta miláčku, ne, nerozbíhli si, jo. To ty tady nezachráním, asi cítím už. Ty nezachráním, bych se zbláznila. Tak, koho se mám zeptat? Co jste nám přinesli? Já to nevím. Já to nevím. Tak, tady. Jsme zaspívali. Výborně. Tak, a co zaspíváte? Stala panenka Maria. Tak, výborně, tak už se těším. No, Editko, tak můžeme. Karlička to umí dobře. Karlička, že to umí dobře. Umíš to taky dobře, tak výborně. Tak kdo bude začínat? Tak mám vám ukázat. Tak. Ne? Tak 3, 4. Stála panenka Maria, jako růžička červená, a přišel k ní anděl v chvalě, dal pozdravení té paně. Pána svého Kam půjdete ještě? Zpívat. Půjdete zpívat po charitu. Po charitu, no tam budou určitě babičky a dědečci moc rádi. Tak to se tam už určitě těší a tam určitě taky něco dostanete, že? Jo? Tak jo. Tak vám přeju šťastnou cestu, tak to hezky pokoledujte. Jo? Tak. To jsme tam vždycky dostávali. Já mám 6
Jdete koledu, jak to máme. A můžete zaspívat. Tak ještě. Ne. Holky, ano, zaspívajte to. Ne. Zaspívajte, stála panenka Maria. Ne, dobrý. Tři, čtyři.
Pana Krista porodila, žádné bolesti neměla. Pan Ježíš je malé dítě a on chodí po všem světě. Vy jste byli mámo krásná, dali jste nám másla, dali jste nám malučko, přidajte nám vajíčko. Pojďte si jenom pro kokinka, nejak si to rozeberte. Pak si to... Kdo ještě nemá? Já. No ahoj. Pojď. A tady máte ještě potom bombonier, tu si nějak rozdělejte, jo. A tady máte penízky, holky, ještě, jo. Já? Na mě se taky, ještě tady máte. Míšo. A nějak si to rozdělte, ale jo. Dobře. Oh yeah. Nic nemáme. Už jde. Pojďte k sobě všichni do kočky, ať se těšíte. Ahoj. Dobrý den. Jsme vám přišli zaspívat. Ale já nemůžu hůlo ustát, děcka. Však to víte, že babička je chromá. Jenom půlku. Stála panenka Maria, jako růžička červená. A přítomný anděl Panně, na poznávení mé Panně. Pana se lovem milekla a na kolena hned klekla. Nelekej se, Pano Krista, máš porodit Pana Krista. Pana Krista porodila, žádné bolesti neměla. Pan Ježíš je malé dítě a on chodí po všem světě. Mámo krásná, dali jste nám másla, dali jste nám malučko, přidajte nám vajíčko. Je vás moc, že? Dobrý. Ano. Ježiš, mě to zase klasko. Jo. Tady máš 50 korun, víc babička nemá důchod ještě. Jo. Ale mají tady auta. Poprvé to teďka zvonilo. Už jdou. Naše učitelky. Jo. Jsme vám donesli létečko. Dobrý den. Vy jste krásné. Stála panenka Maria, jako růžička červená. A přišel k ní anděl Panně, dal pozdravení té Panně. Pana se ho velmi
dejte nám vajíčko. Tak byste měli chodit každý den do školy. Já jsem dali tu dvě konečkové. Jedno je pro tebe totiž. Paní učitelko, tam nás vzali celý ten stalobar. Ještě tam vzadu jsou nějaké ti očky. Počkej, musíme pustit. Já jsem neviděla, vás je, pane bože. Dětiček zemrde. Vlastně jsme vám létečko. Děkuju vám. Stála panenka Maria, jako růžička červená. A vyšetný anděl paně, na pozdravení té paně. Pana se ho velmi lekla a na kolena hned klekla. Nelekej se, pano čistá, máš porodit Pana Krista. Pana Krista porodila, žádné bolesti neměla. Pan Ježíš je malé dítě a on chodí po všem světě. Pěkně zpívá. Paní mámo krásná, dali jste nám másla, dali jste nám malučko, přidajte nám vajíčko. Pojďte. Jabko. Merci. Kdo chce jabko? Já. Já. Počkejte, počkejte. Máte všechny? Já ne. Já ji podám. Jo. Já nevím, jestli a ty jak na dětečku byla sami, která byla čekala, nebo sami taky byla. Takže, jo, byla. Houkala. A blikala. Jupiter, Jupiter. A kde je Hendriko? Jo. Já odhledu. Škoda, škoda. Škoda, škoda. Ahoj. Jo. Panenka Maria, jako růžička červená, a přišetný anděl paně, na pozdravení té paně. Pana se ho velmi lekla a na kolena hned klekla. Nelekej se, pano čistá, máš porodit Pana Krista. Pana krásná, dali jste nám másla, dali jste nám malučko, přidajte nám vajíčko. No teda vy to umíte krásně. Tak, no pomocníci mě utekli. Tak počkej, uděláme to takto. Ať v tom nemám chaos, počkej. Já vám dám každému, ať v tom nemám chaos.
A to někoho ne... zapomenu, jo? Takže, mašličku. Edito, já jsem... Holky do řady, na všechny se dostane. Tady si vemte. Vlez, unesete to? A? Děkujem. Prosím. Děkujem. A? Ještě jedna je tam. Jo, no, tak je to akorát.